západní Africe, v malých vesničkách vzdálených hodiny jízdy blátivou cestou od nejbližšího města, žijí lidé, kteří pěstují kakao. Z naší tabulky hořké čokolády dostanou pouhé 2 koruny. Žijí v bídě. Nemohou si dovolit k jídlu maso nebo zeleninu. Nemají prostředky na lékařskou péči a často ani přístup k pitné vodě. Na kakaové plantáže musí posílat své vlastní děti, abychom si my mohli koupit levnou čokoládu. Nahlédněte s námi do stínu kakaovníků. Lidé v pobřeží Slonoviny a sousední Ghaně vypěstují přibližně 60% veškeré produkce kaká. Na dodávkách kaká z Guinejského zálivu jsou závislé firmy vyrábějící čokoládu. Mars, Nestlé, Mondelez, Hershey's, Ferrero a Lindt vyrobí 40% všech čokoládových výrobků na světě. Dávají přednost nejlevnějšímu kakao ze západní Afriky a tamní vlády jim léta šly regulovanými nízkými výkupními cenami na ruku. Pobřeží Slonoviny je to stát, který určuje cenu kaká. Pěstitelé by měli státu skutečně ukázat, čím procházejí, protože to oni nesou náklady. Když je cena kaká nízká, tak nám to nevyhovuje. Vláda určila ceny, ale v porovnání s životní úrovní, v porovnání s pracemi na poli je výkupní cena příliš nízká. Cena kaká je stanovena na začátku každé sklizně Státní radou pro kávu a kakao. Takže bychom byli rádi, aby si rada při stanovování ceny vzpomněla, že to jsou naši pěstitelé, kteří trpí, kteří mají potíže a kteří nedostávají spravedlivý podíl z ceny. Na začátku roku 2019 činila výkupní cena za kilo kakaových bobů pouhých 750 franků, v přepočtu 30 korun. Podle výzkumu Fairtrade International z roku 2019 činí roční příjem domácnosti pěstitele kaká přibližně 60 tisíc korun. Celá domácnost, včetně prarodičů a dětí, si tedy vydělá denně 160 korun. Obhospodařovávání kaká je únavná práce. Když pořádně nezaplatí, nemáme peníze. Potřebujeme jíst, abychom mohli pracovat. A když onemocníš, nemáš peníze na to jít do nemocnice. Nic nevyděláme. Chybí nám spoustu věcí. V tomto roce není dobrá cena kaká. Tady je kakao, jen kakao. Kdyby nám tak za kilo platili trochu lépe, trochu vyšší cenu. Když chceš vařit rýži, tak je potřeba v obchodě zaplatit. To je v pořádku, ale protože pěstitelé nemají peníze, jak to udělají? Co budou jíst? My tady opravdu nic nemáme. Chybí nám nemocnice, doprava, nemáme pořádně co jíst. Jíme špatně, my pěstitelé jíme špatně, protože káva a kakao nejsou dobře placené. Kde bychom mohli získat dobré potraviny? To způsobuje, že trpíme, nemáme prostředky. Jednou z možností, jak reagovat na nízké výkupní ceny kaká, je přejít na pěstování jiné plodiny. Pěstitelé zkouší vysadit palmu olejnou, banánovníky, kávu nebo kaučukovníky. Po pár letech čekání na první úrodu je ale často čeká nejistý výdělek. Například cena kaučuku po 5 letech klesla na osminu původní ceny na pouhých 150 franků za kilo. Tím, že dřív byla cena kaučuku vysoká, tak jsme všichni začali pěstovat kaučukovníky. Protože předtím bylo kilo za 1100-1200 franků, takže jsme viděli, že je to výhodnější než kakao. Ale teď vidíme, že cena klesla a kakao zase o něco stouplo.
Pro pěstitele je kvůli nízké výkupní ceně obtížné udržet pomocné dělníky na kakaových plantážích. Ti se totiž poohlížejí po nových způsobech obživy. Stále více lidí láká těžba zlata. Nedaleko od Abenguru, ve východní části země, se zlato těží extrakcí z místní řeky Komoe. Za pomoci kalového čerpadla dokáží mladíci denně z řeky získat 2 až 4 gramy zlata a vydělají si tak mnohonásobně více než na kakaových plantážích. Postup práce nám popisoval Serge, který těží zlato od svých 12 let. Když ráno přijdeme do práce, zapneme motor a dáme do dna kovové tyče. Potom rozrýváme štěrk, který se přes trubky dostává ven z vody. Pod ně dáme koberce, přes které proudí voda a zlato se na nich zachytává. Když s tím skončíme, máme velké nádoby, ve kterých koberce vymácháme, takže zůstane jenom písek a zlato. Nakonec přidáme rtuť, na kterou se zlato zachytí. Mnohonásobně více zlata se ale vytěží v obrovských povrchových dolech. Těch je v téhle oblasti na východní hranici země s Ghanou více než 50. Mladí lidé v těžbě zlata vidí naději na lepší život, do venkovských oblastí ale přináší obrovskou zátěž pro životní prostředí, prostituci, alkohol a násilí. Současná výkupní cena kakaa nám nepřináší dost peněz. Výkupní cena přírodního kaučuku taky spadla, takže věřím, že těžba zlata nám pomůže. Nám mladým to vyhovuje. Tato migrace dělníků za lépe placenou prací však způsobuje pěstitelům kakaa velké komplikace. Chybí jim dělníci na polích. Kvůli práci v dolech se nám teď nedaří najít dělníky, kteří by nám pomáhali se sklízní. Takže tady sklízím jenom já. Lidé nám říkají, že při těžbě zlata si vydělají mnohem víc než při pěstování kakaa. My tolik peněz na jejich zaplacení nemáme, takže si pole musíme sklízet sami. Protože si pěstitelé často nemohou dovolit zaplatit dospělé dělníky na práci na kakaových plantážích, využívají tu nejlevnější dostupnou pracovní sílu – děti. Nejčastěji vlastní děti, které se pak kvůli pomoci na plantážích nemohou vzdělávat. Pokud bych měla za kakao dobře zaplaceno, nemusela bych své dítě nechat jít pracovat v dole na zlato. Ale protože nám chybí prostředky, musím ho nechat odejít. Takhle se tady žije. Cena za kakao není příliš dobrá. Takže chceme, aby byla lepší, aby děti mohly normálně chodit do školy. Podle výzkumu Chicagské univerzity pro americké ministerstvo práce z roku 2019 pracují jenom v pobřeží slonoviny a v Ghaně v kakaovém průmyslu více než 2 miliony dětí. Na plantážích nosí těžké náklady a pracují s mačetami. Téma dětské práce se začalo řešit v roce 2000. Mezinárodní organizace práce začala jednat s vládou pobřeží slonoviny, aby s tímto fenoménem bojovala. V roce 2002, kdy jsme začali s aktivitami proti dětské práci, tak bylo dětskou práci vidět na úplně každé plantáži, kde se kakao pěstovalo. Odhaduje se, že až 10 000 dětí je navíc obětí obchodování s dětmi. Dominik pracuje na tomto 6-hektarovém pozemku už několik let.
je mu přitom jen 14. Pochází z Burkina Faso. Nechodí do školy, neumí francouzsky, zřejmě už nikdy neuvidí svoji rodinu. Společně se starším Bamunim na tomto 6-hektarovém pozemku sklídí za rok 3,5 tuny kakaových bobů. Žije v chatrči uprostřed pozemku. Majitel pole mu občas doveze rýži a za celý rok oběma za práci zaplatí v přepočtu 4000 korun. Pěstitelé v pobřeží slonoviny potřebují dělníky na kakaové plantáže. Takže lidé se špatnými úmysly vyráží do sousedních zemí a přivádějí děti lidem, kteří děti na práci využívají. Ty máš pole, já mám děti. Já ti dám děti, ty mi dáš peníze. Je to v podstatě obchod, biznis, který dělají lidé tady v pobřeží slonoviny. Rodičům v Togo, Mali nebo Burkině Faso nabídnou překupníci peníze a pro děti slíbí dobrou budoucnost, práci a vzdělání. Ničeho z toho se ale děti nedočkají. Bez znalosti jazyka a schopnosti dostat se zpět domů jsou nuceny otročit na plantáži. Cena není pevná. Překupníci přijedou a někdy to je 4000, někdy 6000 korun za dítě. Pro stíhání obchodování s dětmi sestavil stát speciální policejní útvar. Ten má ale k dispozici roční rozpočet pouhých 100 000 korun a sídlo ve městě vzdáleném hodiny jízdy od vesnických oblastí. Kromě zneužívání lidí má produkce levného kaká druhou temnou stranu. Kácení deštných pralesů, domova vzácných hrošíků liberijských, slonů pralesních nebo šimpanzů učenlivých. Pobřeží slonoviny přišlo od 60. let minulého století o 80% původního deštného pralesa. V zemi se mezi lety 1990 a 2017 rozšířily pěstební plochy kaká z 1,6 na 4,1 milionu hektarů. Především kvůli zakládání nových plantáží jsou deštné pralesy nyní jen na 4% území. Na začátku, když zakládáme plantáž, tak vykácíme les, pořádně to vyčistíme a potom vezmeme sazenice a zasadíme je. Je potřeba, aby plantáž byla dobře vyčištěná alespoň 3 roky a pak to začne plodit. Pro ochranu zbytků deštného pralesa stát ustanovil speciální agenturu SODEFOR. Nicméně její agenti jsou skorumpovaní a nechávají se uplácet od pěstitelů, kteří v chráněných oblastech pěstují kakao. Pokaždé, když přijdou, tak si od vás vezmou peníze a pak vás nechají dál pracovat. Na pobřeží slonoviny se kvůli kácení pralesů a dětské práci soustředí pozornost veřejnosti od roku 2001. Postupně se zde zlepšuje přístup ke vzdělávání, infrastruktura, bezpečnost v zemi a produktivita pěstování. V roce 2015 vláda schválila revidovaný zákoník práce, který zvýšil minimální pracovní věk ze 14 na 16 let, a schválil zákon o povinné školní docházce do 16 let. Vláda také mezi lety 2015 a 2017 postavila přes 4000 nových tříd.
Stále ale zůstává problémem nedostatek učitelů, nízký počet škol, špatné cesty na venkově a obtížný přístup k pitné vodě. Základem problémů zůstávají nízké výkupní ceny a z toho plynoucí chudoba pěstitelů. Výrobci čokolády se snaží ve světě hledat logicky co nejlevnější původ suroviny pro výrobu svého kakaa. Zároveň se však snaží čím dál tím více uspokojovat poptávku spotřebitelů, kteří se zajímají o původ kakaa. A za tímto účelem vzniká ve světě řada etických soukromých certifikací. Jako příklad se dá uvést certifikace Rainforest Alliance nebo UCC, která má v dnešní době již téměř 30% podíl na trhu s kakaem. Nicméně bohužel tato certifikace není příliš silná v boji proti chudobě a neobsahuje pravidla například pro garantovanou minimální cenu nebo příplatek na rozvoj té komunity nebo toho farmáře. Pěstitelé nemají moc možností, jak zlepšit svou situaci. Jednou z nich je spojit se v pěstitelských družstvech a přes tato se přidat do systému Fairtrade. Fairtrade je certifikace zboží. Družstvům a jejich členům nabízí garantovanou minimální výkupní cenu a Fairtradeový příplatek. Díky tomu, jakou cenu dostáváme za kakao, jíme dobře. Můj manžel kupuje často i maso, ryby. Posíláme děti do školy. Jedno chodí do první třídy, druhé do páté. Když je cena kakaa dobrá, jíme dobře. Dobře žijeme. Certifikaci Fairtrade máme od roku 2010. Vždy po každé sklizni, když dostaneme náš Fairtradeový příplatek, svoláme naši komunitu a dáme pěstitelům jejich část příplatku. Na shromáždění sekce zjistíme potřeby pěstitelů. A potom podle potřeby budujeme školy v jednotlivých místech. Budujeme školky, budujeme ubytování pro zdravotníky či učitele, budujeme vylepšené studny a pomáháme pěstitelům, jejich rodinám, vzdělávat jejich děti. O využívání Fairtradeového příplatku si rozhodují pěstitelé sami. V roce 2017 činil jen v pobřeží slonoviny a v Ghaně 27 milionů amerických dolarů. Z těchto bonusových prostředků posilují pěstitelé svá družstva, život v komunitách a zlepšují produktivitu pěstování. Ke zvýšení produktivity využívají vzdělané agroinženýry, kteří pěstitele učí prořezávat, ekologicky hnojit nebo vytvářet kompost. Na začátku jsme navštěvovali jednotlivé pěstitele a bylo vidět, že příliš neovládali techniku pěstování, takže neměli dostatečnou produkci. Družstvo pro ně sehnalo agroinženýry, kteří jim pomáhají. Dokud jsem se nepřipojil k družstvu, bylo to velmi těžké. Kakao neplodilo. Když jsem se seznámil s družstvem, tak mi hodně pomohli rozvinout plantáž. Takže teď mám větší sklizeň. Díky radám agroinženýrů mají pěstitelé běžně dvojnásobnou sklizeň a tím pádem dvojnásobný příjem do rodinného rozpočtu. Využití příplatku bývá pestré. Díky Fairtradeovému příplatku jsme mohli zlepšit a rozšířit naši kancelář. Také jsme koupili 36 motorek pro zjednodušení přesunu našich agroinženýrů, desítku traktorů, abychom zjednodušili sběr kaká. Rozdali jsme balíčky školních potřeb 200 dětí a dali jsme školní půjčky 80 rodičům školáků. Já jsem bývala hodně nemocná. Když jsem přišla do tohoto družstva, dostala jsem kartičku pojištění.
Když jsem pak musela u lékaře platit 100 000 franků, zaplatila jsem jenom 20 000. Těch zbývajících 80 000 zaplatilo družstvo. Z bonusového fairtradeového příplatku pěstitelská družstva staví také nové školy nebo studny. Díky této studni má přístup k pitné vodě všech 4 000 lidí z vesnice Gogoko. Teď už nemusíme chodit daleko, abychom načerpali pitnou vodu. Velmi nám to vyhovuje a jsme spokojeni. To pro nás udělalo fairtradeové družstvo. My jsme měli starou školu, kterou založili moji rodiče. Sám jsem v ní měl dvě vlastní děti. Už se v ní ale skoro nedalo učit, byla to stará barabizna. Pak přišlo družstvo na pomoc a podílelo se na postavení této nové školy. V České republice se zvyšuje dostupnost i spotřeba fairtradeového kakaa. V roce 2019 se u nás prodalo zboží vyrobené z téměř 2000 tun fairtradeových kakaových bobů. To ale představuje jen zlomek celkové spotřeby u nás. Většina dnes vyrobené čokolády stále začíná dětskou prací.